magie. Surová energie křižující náš svět. Páni, neučíš mě to? Kdo se jí ale pokusí ovládnout? Tak ale zavře oči. Ty jeden! Toho může zničit. My jsme dneska do Čáslavy přijeli v rámci naší tour předpremiérové s princeznou po regionech. Čáslav nám je blízká, už jsme tady premiérovali i princeznu zakletou v čase 1, takže jsme se sem moc rádi vrátili. Zároveň jsme přivezli na ukázku nějaké kostýmy z toho filmu a nějaké předměty, knížky, mikiny, které si můžou diváci tady zakoupit. Dvojka jde ještě více do fantasy, je to víc výpravnější, je to závažnější, takže ještě víc s těma postavama prožíváme ty reálné osudy a ty reálné strasti. Princ Jan už dospěl, ve dvojce je takový rozvážnější, hlavně už ta láska není taková dětská, ale už je spíš partnerská. My jsme stunt crew, která stavila choreografii a připravovala herce na ty akční záběry. My se snažíme v co nejkratším čase ty herce posnout na co největší dovednost, aby uměli spadnout, aby uměli šermovat, aby se naučili lítat vzduchem, aby se naučili dobržďovat ty pády. Nejnáročnější bylo to natáčení na Barrandově, což byly ty nočky, kterých bylo hodně, hodně po sobě a byla tam zima, sněžilo nám, pršelo nám. My jsme třeba na tom Barrandově natáčeli na dvě směny, to znamená 12 hodin jsme jeli přes den, pak jsme také předali ty kamery druhému štábu, ten jel 12 hodin do rána do 6, takže jsme jeli asi 4 nebo 5 dní. Beseda byla moc hezká, myslím, že lidi byli velmi nadšený z filmu a užili si to a potom byly hezké otázky, takže si myslím, že jsme jim tak přiblížili aspoň trochu, co jsme mohli, jak probíhalo natáčení. Já jsem si nejvíc užil to, že jsem mohl trápit a strašit Marka Lamboru. A říkám, to je taková šlubka. Vledíš nahoru, bochneš se zádama vozeď, máš heb heb, to ti vyrazí dech. Pak tě pustíme dolů na zimu, máš heb heb. No a až řeknou stop, tak tě zpátky nahodíme. A vždycky, ty ubítěl, to nemyslíš vážně. Pro mě asi jedna z takových nejbizarnějších situací během toho natáčení bylo, když jsme točili asi 6. nočku po sobě na Barrandově. Já jsem si v karavanu ustlal, lehnul jsem a čekal jsem, až někdo přijde zbudit. A v tuhle tu hroznou chvíli toho probuzení jsme šli zrovna na scénu, kdy před Janem stojí hromada kavalarů a rozbíhají se poprvé na sebe a já srážím mečem jednoho z kavalarů. A v tu chvíli jsem absolutně nevěděl, co je za den a jaký film natáčím. Amelie, jsi v pořádku? Ani ne! Musela bys umět čas úplně zastavit. Nebo... ovrátit. Děkuji. Co se týče pokračování, tak všechno se bude teď odvíjet od toho, jak to bude mít úspěch jednak v kinech a potom třeba v zahraničí a samozřejmě v televizi. My to v hlavě máme hodně, ale pokud bychom něčím pokračovali, tak by to byl závěr trilogie, což je Jan z Calderonu, a pak samozřejmě spin-off o Murienu. On si pro ně přijde. Tohle město srovná se zemí. No, my jste pochopili, ten třetí díl má být Back to the Future, to znamená Prince jde do minulosti, vrátí se zpátky a ta současnost je úplně jiná. Ty předpremiéry pro nás jsou už za odměnu. Je to za odměnu s těma lidma se o tom bavit a jezdit po celé České republice a sbírat ty feedbacky, jestli to pro ty lidi je dlouhý, je krátký, čeho tam bylo moc, čeho tam bylo málo. A to nám strašně dává určitě i při přípravě a třeba tvorbě nějakého dalšího pokračování. Buď opatrná. Zůstaň tady. Počkej, kam jdeš? Myslím, že ten tác to sám nezvládne. Měníš se. Ta moc křiví tvoje duši. Je třeba se své moci vzdát. Je třeba mě ty použít. Vřele všechny zvu na princeznu zakletou v čase 2. Je to větší jízda, větší akce, větší zábava. Myslím, že dvojkou to neskončí, takže pak vám bude líto, že jste neviděli dvojku, až bude sedmička a osmička. A co bych mi to s tím mám na nechutě?